Sestřenka mi dovezla z Prahy tenhle ten Juicy Bomb, je v odstínu 02, takže se ho pojďme společně vyzkoušet. Podle mě sehnat tenhle ten Juicy Bomb bude zase zázrak, protože si myslím, že to bude hned všude vyprodaný. Jsem ráda, že mám aspoň tenhle ten jeden, protože si myslím, že jiný už neseženu. Já mám teda konturku, protože si většinou vždycky dám konturku a přesto si dávám takhle právě nějaký lesk. Tohle je teda zrovna jako by lip oil, ale myslím si, že ta konzistence bude taková prostě jako lesk. Na to, že to stojí 55 korun, tak mi to přijde takový, že když se podíváte na ten poměr, to víčko, to kolik tam toho je, že to je docela takový jako, že vědějí, že prostě ten produkt bude mít hype, takže to ty lidi koupí i za 55 korun, ale vlastně to vůbec jakoby tu hodnotu toho nemá, dejme tomu, protože ten Juicy Bomb, co byl ten lesk, tak ten je vlastně celá velká tuba a stál nějakých 35 korun, myslím. Co už mi teď nesedí, tak je ten aplikátorek, protože ten je fakt takový jako hrozně prostě maličkej a strašně blbě se to tím nanáší. Takže nartek vypadá takhle, jako je to hezký, není na tom jakoby nic špatného. Vlastně i to balení je takový praktický, že to je